Já vám všem přeju krásný dobrý den a jsem moc ráda, že dneska můžu si povídat s mojí kolegyní Petrou Nedbálkovou. Petro, ahoj, já tě tady vítám. Já vás taky moc zdravím všechny. A Petě je moje kolegyně, mentorka, koučka, životní průvodkyně, hodně pracuje s lidma, kteří právě řeší vysokou nebo extrémní citlivost, samozřejmě řeší i spoustu jiných témat, ale my jsme si s Peťou řekli, že bychom si mohli hezky popovídat právě na tohle téma, protože je to podle mě téma velice zajímavý, je hodně aktuální v dnešní době a vím, že i hodně mi lidi dávají zpětnou vazbu právě na tohle téma. Takže Peti, možná pojďme se rovnou pustit k našemu rozhovoru a pojďme to nějak postupně rozvíjet. Proč ty jsi se vůbec rozhodla tím tématem se zabývat a proč tím lidem vlastně chceš pomáhat s vysokou citlivostí? Asi to začalo tím, že sama jsem vlastně vysoce citlivá a myslím si, že spousta lidí to o sobě neví. A vlastně ta cesta i u mě byla taková docela jako trnitá a vlastně šlo to přes poznávání sebe sama a toho, jak mám některé věci, co mi škodí, co mi pomáhá. A vlastně dají se tam najít nějaké jako spojitosti, které jsou společné jako pro nás, jako všechny vysoce citlivý. A snažila jsem se vlastně v té citlivosti najít ty dary, aby to nebyla jenom přítěž, protože když člověk s tím neumí pracovat, tak pro mě to třeba v minulosti byla spíš přítěž. A vlastně setkávám se často s tím, že lidi, pokud se sebou neumí pracovat s tou citlivostí, tak vlastně si připadají sami divní, hodně jsou jako nepochopení okolím, a nechápou, proč v některých situacích reagují tak, jak reagují. A vlastně se jako třeba vyčítají, že reagují přehnaně. A vlastně, když se jako pochopím a když zjistím ty nějaké základní jako zákonitosti, tak potom tam přichází to přijetí, že vlastně nejsem jako divná, ale že to je normální. A ta vysoká Ale citlivost. naopak, že to má třeba nějaký dary, že jo? Že to nemá jenom ty nevýhody, ale že toho můžu využít i pro svůj život, nejenom osobní, možná i profesní, že jo? To víme obě dvě. Přesně tak, no. Jakože vlastně pochopím se a přijmu to a potom právě, když to přijmu, tak s tím dokážu pracovat tak, jak říkáš, dokážu to nějakým způsobem třeba vytěžit i v práci, i v osobním životě. Tak ty jsi mi vlastně hezky nahrála na tu moji další otázku, jestli ty sama se považuješ za vysoce citlivou osobnost. Ty jsi říkala, že ano. A jak i sama říkáš, já se taky teda řadím mezi tyhle osobnosti. A mě třeba dlouho trvalo, než jsem si to vůbec uvědomila a potřebovala jsem od někoho druhého, aby mi jako řekl, že to je vysoká citlivost. Asi v té mojí generaci to bylo takový, hele, ty jsi jako zbytečně citlivá, jako přecitlivělá a třeba to, že mi vadilo být v davu lidí nebo být na diskotéce, tak jsem si vždycky připadala divná. A ta divnost mi zmizela asi až v momentě, kdy jsem narazila na literaturu o vysoké citlivosti a najednou jsem si říkala, aha, teď to jsem přesně já a já najednou jako nejsem divná. Měla jsi stejný jako pocit, měla jsi taky takový ten jako aha moment velký. Já to řeknu trochu příběhově, protože jsem taky jako příběhový typ. Já jsem vlastně, nebo nějaký počátek cesty jako k sobě bylo moje vyhoření pracovní a bylo to takový jako hodně, hodně náročný. A já jsem vlastně po tom vyhoření dostala od mamky knížku o vysoké citlivosti. Jo? To bylo třeba 7 let zpátky a vlastně byla to taková ta první jako vlaštovka. Já si úplně pamatuju, jak jsem na ní jako koukala a říkám si, proč mi to dává? Já jako nejsem vysoce citlivá. No a tehdy jsem to vlastně začala nějak číst, ale jako vůbec mě to jako nebavilo, protože to byla taková jako těžší literatura, fakt taková jako psychologická. A nějak jsem to jako odložila. Ale pak vlastně, jak jsem jako šla do sebe a poznávala jsem se a tak jsem i jako čistila ty různé věci, tak jsem vlastně pod těma nánosama těch různých jako přesvědčení a toho, co mi tam ty lidi zvenku prostě o mě říkali, nebo těch masek svých vlastních, jsem vlastně tu citlivost objevila. Ale já jsem ji jako předtím schovávala za spoustu právě, jak říkám, těch masek, třeba toho, že jsem říkala, jako, že všechno vydržím, že všechno zvládnu, taková ta prostě tvrdečka, jo? Jako, že jsem ještě dělala i předtím takovou práci, že jsem prostě byla humanitární pracovnice a tam by se nějaká jako citlivost prostě moc jako nesetkala s pochopením. Ale já jsem tomu hlavně sama věřila, že taková jako jsem, to byla nějaká
jako moje, nevím, nějaká obrana i jako sama před sebou, vlastně neukazovat tu zranitelnost a tu křehkost, kterou sobě jako přirozeně mám. A vlastně teprve, když mě to vyhoření nějakým způsobem úplně jako rozsekalo, tak jsem ty věci začala odklízet a znovu se mi jako objevila, no. A vlastně jsem zjistila teda, že je to jako krásná vlastnost, ale když se nějakým způsobem jako, nebo vlastnost, nějaký nastavení, ale když se jako dobře kultivuje, no, když s tím člověk umí pracovat, hlavně když se jako zná, to myslím, že taky jako základ, jako znát sám sebe, protože ta vysoká citlivost má jako hodně podob a každý to má trošku jinak a není to prostě podle nějaké jako šablony. A když se znám já sama sebe individuálně, jak to mám já, tak pak si ten život podle toho jako můžu přizpůsobit a můžu žít mnohem spokojenější, kvalitnější život. No. Mně se líbilo, jak jsi řekla sama u sebe, že jsi vnímala, že tam uvnitř se najednou objevila třeba, nebo byla tam ta citlivá osobnost, ale vytvořila jsi si kolem tu skořápku, což to je v bledě modrým jsem udělala já, přesně byla jsem ten typ ženský, která všechno zvládne a vůbec jako nepotřebuje odpočívat a podobně. A samozřejmě taky jsem narazila hezky na zeď. Myslíš si, že to je rys vysoce citlivých osobností, že jsou to nebo setkáváš se s tím v praxi, že jsou to právě lidi, kteří můžou ze začátku působit i u těch konzultací, jako třeba ženský, který jsou, my tomu říkáme ledovky, nebo jsou ženský, který jsou jako výkonnostní, že vlastně ve finále jdou vlastně do toho druhého extrému, aby ochránili tu svoji citlivost. Určitě, určitě si to myslím. A ještě mě napadá, že jako vlastně jeden z těch rysů je i ten perfekcionismus, což já jsem byla teda úplně jako největší perfekcionistka. A vlastně ta snaha o tu dokonalost, ať už jako třeba v práci, v těch úkolech, nebo nějakou tu jako vnitřní jako dokonalost, jako být dokonalá partnerka, nebo manažerka, pracovnice, dcera a tak dále, tak to vlastně taky jako vede k tomu, že ty výkony se pořád zvyšují, ale jako člověk to nemůže, v nějaký momentě to prostě nemůže jako dát. Takže ten perfekcionismus ten jako hodně spojuje ty vysoce citliví lidi. No a vlastně já si jako myslím, no to je taková obrana, že jo, to, že já si jako vytvořím tu krustu, tak mě to vlastně chrání třeba před tím, aby mi ty lidi například překračovali ty hranice, což je právě třeba jeden jako z hlavních rysů, nebo za mě z těch rysů té vysoké citlivosti, že vlastně lidi často jsou takový jako hodně empatičtí, altruističtí, což máme tak nějak jako všichni vysoce citliví a chtějí jako pomáhat, ale vlastně, když u toho jako nevnímají sebe a ty svoje hranice, tak se můžou jako strašně rozdávat. A to jsem třeba byla já a to byl jeden z důvodů, proč jsem třeba i vyhořela, protože jsem si to jako nehlídala, no. Že jsi vlastně vyčerpala veškerou svoji energii tím druhým a nehlídala svou hranici. No a vlastně potom, teda to se dostávám k tomu, proč jsem o tom začala mluvit, že vlastně potom, ty když se takhle jako párkrát nabiješ tu pusu, tak už jako přemýšlíš, jak se chránit. A u mě to šlo jako hodně přes to, že jsem vlastně se tak jako stvrdila, jo, jsem se tak jako ubránila právě tou jako vnější krustou, ale vlastně má to potom spousta, jako spoustu nevýhod, jo? Že vlastně ty většinou hraješ nějakou potom roli, neukazuješ těm druhým, jaká jako doopravdy seš, právě nedovolíš si tu zranitelnost, no a pak vlastně, pak si jako kdyby nemůžeš za mě přitáhnout ani ty pravý lidi k sobě, jo, třeba ty kamarády nebo toho pravýho partnera, protože s nima nejseš autentická, no. No a možná si přitáhneš i člověka, který přijímá spíš to vnější, to je teda tu Petru nebo tu Lenku nebo teď už i někoho jiného, Marušku, která je tady pro všechny a která všechno zvládne a nepotřebuje s ničím pomoct, ale v momentě, kdy teda ta Petra Lenka se tady jako rozsype vlastně a ukáže tu citlivost, tak si myslím, že ty chlapy jsou hodně překvapený u těch žen, že si říkají, ale teď se držák, jako teď ty přece všechno jako zvládneš a najednou je tady hromádka neštěstí, která jako pláče a potřebuje obejmout a je citlivá. Tak si myslím, že je to pro spoustu mužů jako velký vystřízlivění, když se teda dostanou do vztahu s citlivkou. No mně se tohle, já se tady hodně usmívám, protože se mi to přesně jako stalo, že jsem vlastně kdysi měla partnera, který mě jako poznal právě k té velké jako síle, ale vlastně potom, když přišli, což zákonitě jako muselo nastat tady ty momenty té citlivosti, toho pláče, toho vyčerpání, nějaké třeba únavy, tak vlastně to moc jako nedával, no, protože jsem mu ukázala stránku, kterou jako u mě neznal
a docela dlouho jsem jako ji zakrývala i v tom vztahu, takže to potom bylo asi nemoc příjemný překvapení a já jsem se v tom taky necítila dobře, protože jsem vlastně viděla, že na to nereaguje jako moc pozitivně, což zpětně jako chápu, protože na to nějak jako asi taky nebyl připravený. Takže myslím si, že je dobrý jako ideálně být autentická už od začátku a Ano, ukazovat všechny své žádná stránky. zodpovědnost. Jo. A třeba to samozřejmě i jako sdílet a ideálně jako, když ten člověk, ten druhý jako vysoce citlivý není, tak mu vlastně třeba říct jako, co to obnáší, jak já to mám a co třeba potřebuju a on pak s tím jako může pracovat, že jo. Ale když já mu v tom nedám žádný jako návod a nevysvětlím mu to, tak to může být taky náročný pro oba, no. My jsme se teďka bavili trošku o vztazích, že to podle mě to má obrovský vliv na naše partnerské vztahy, pokud jsme vysoce citlivý osobnosti. Mě tam ještě napadlo, jestli máš zkušenost u žen třeba s takovým tím somatickým tukem, jestli právě ta ochrana, kterou si tam, u nás dvou to třeba asi úplně nebylo, protože znám tebe a ty jsi drobounká a i když nevím samozřejmě, jak to bylo dřív, jestli jsi to třeba vnímala, já jsem to u sebe částečně vnímala, sice to bylo v řádech nějakých jako kilogramů a ne desítek, ale ta jakoby krusta a ta ochrana té citlivosti, měla jsem pocit, že to trošku má vliv i na to moje fyzično, možná i na těch pár kil třeba navíc, kterých jsem se nemohla zbavit a docela by mě zajímalo, jestli se s tím třeba i setkáváš, jinak teda sama u sebe, jestli si to třeba vnímala, protože myslím si, že to často taky ženy jako řeší tohleto, že většinou ty ženy, které jsou takový, ty já všechno zvládnu a nikoho nepotřebuju a jsem ta vlastně, já tomu říkám ta mutter Teresa, že jo, že mám chuť obrnout celý svět a všem pomoct, tak často jsou ale ženy, které právě se třeba úplně těch kil nemůžou zbavit. To je moc zajímavá otázka. Já jsem studovala ve Francii před asi 12-14 rokama a já jsem tehdy měla jako víc kilo, docela o dost. Ale vlastně, když jsem to potom zpětně jako hodnotila, že jsem viděla ty fotky, bylo to docela jako zpětně šokující, To je vždycky tak dobrý vidět. jo. Tak jsem ale potom vlastně jako tak revidovala ten svůj jako program, jo. Já jsem tam vlastně studovala, na ty studia jsem si vydělávala sama, takže jsem prostě u toho měla různý jako práce. Školu jsem měla hodinu z domu daleko a vlastně já jsem jako skoro nikdy neodpočívala. A ještě jsem jako tehdy s kamarádkou založila nějakou asociaci pro zahraniční studenty. Prostě byla jsem hrozně akční. A jako moc jsem neměla čas na jídlo, nebo nebyla to pro mě jako priorita, takže jsem se jako často odbývala. Ale hlavně, jak jsem neodpočívala, tak si myslím, že mě ten tuk jako vlastně, nebyl tam ten odpočinek, ale vlastně, že mě tak jako nějak chránil, abych to všecko jako vlastně jako vydržela, ten svůj jako režim, jo. Takže nevím, jestli úplně odpovídám na tvou otázku, ale Myslím, že ano. jo, já mám jako pocit, že vlastně ano, když si toho jako naložíš hodně, a to samozřejmě třeba u maminek může být, že jo, že máš prostě péči o dítě, o domácnost, sama na sebe nemáš prostor a vlastně neodpočíváš nebo nějak jako, no, nedáváš prostor tomu tělu třeba jako se o něho postarat, tak si jako myslím, že pak to ano, může být jako ten somatický tuk známka toho, že podívej se na mě, potřebuju tvou pozornost třeba od toho těla. Jo. Takže asi se shodneme na tom, že ta vysoká citlivost, pokud se s ní nepracuje, tak nám může tak jako to trošku jako se nám jako prožrat do všech těch životních oblastí. Já si myslím, jak je to naše zdraví. Asi v těch vztazích je to nejvíc, ale pojďme se a budeme se bavit o tom samozřejmě, jak s tím pracovat, protože i proto jsme se takhle potkali, aspoň online, aby jsme divákům třeba taky dali nějaký návod. Myslím si, že je nesmírně důležitá ta diagnostika toho. Protože teď nás třeba někdo sleduje a říká si, ty, a já se jako nevím, jestli jsem citlivá, jako v něčem možná, jo, pak možná zase ne. Máš nějaký takový základní, asi charakterový rysy, který definuje tu citlivou osobnost, tu vysoce citlivou? Ano, já jsem se tady nachystala seznam, ještě tak jako pro nějakou zkratku, kdyby to někoho zajímalo a chtěl si udělat test, tak vlastně Institut vysoké citlivosti má na svých stránkách test o nějakých 27 otázkách a já jsem je trošku zhrnula, nebo jako nějaký ty hlavní rysy. Tak první je, že vlastně my jsme často citliví na ty smyslové podněty. To znamená, že třeba hluk, jo, v místnosti, nebo já třeba nemám ráda, když mi někdo do kříže takhle jako konverzuje, jo, u stolu, že vlastně mi někdo jako mluví do levého ucha, druhý do pravého ucha. Nemám ráda hlasitou hudbu.
nemám ráda prostě třeba v restauraci jako hluční sousedy, protože se potom třeba neslyším s tím jako člověkem, ze kterým tam jsem. Jsem citlivá i na pachy, já to mám jako v hodně oblastech, jo. Třeba taká jako parfumerie, to je pro mě úplně jako peklo, představa, že bych se tam jako šla jako pro radost nějak jako koukat, tak to vůbec. I ty zrakový vlastně podněty, jo, třeba my většinou nemáme rádi jako ostrý světlo, ale samozřejmě zase je to fakt hodně individuální, někdo to má přes ten čich, někdo to má přes zrak, někdo to má přes jako různý jiný věmy. Myslím, že i ten hmat, že třeba já to mám Ano. hodně přes kvalitu látky na sobě, že jsem jako extrémně, teď jsem, nedávno jsem si koupila krásný jako vlněný rolák, ale neměla jsem ho ani jedno. A jsem si říkala, ty teď jako znáš se, že třeba jako, jakmile je ta, trošku ten materiál je nějaký kousavej nebo je umělej, tak mám pocit, že taky to pro mě je úplně jako nepřijatelný. A vím, že se, taky jsem si četla o tom, že tím se hodně dá jako poznat právě ta vysoká citlivost. Přesně mám to úplně, stejně. No, když mě něco někde kouše, tak to prostě nemůžu nosit, protože se nechci jako trápit. No a to jsme teda vzali vlastně ty jako fyzicky nějaký jako podněty, ty smyslový, ale pak jsou vlastně jako ty nějaký vnitřní, ty emoční. Hodně se s tím setkávám vlastně u klientů, že jsou citliví na emoce ostatních lidí, což mám třeba já, což je třeba pro mou práci jako mentorky, lektorky, koučky výhoda, že to vlastně poznám u klientů. Ale když to člověk potom jako neumí vypínat v tom normálním životě, neumí s tím pracovat, tak to může být jako velká jako přítěž, jo. Takže to vlastně se často objevuje u těch citlivých lidí, že teda vnímají ty emoce ostatních, například taky atmosféru místnosti, že vlastně dokážou takhle se podívat na ty lidi, co tam sedí a vlastně vnímat, já nevím, kde je nějaký jako konflikt, kde prostě to zase naopak je tam nějaký, já nevím, třeba jiskření, jo, že vlastně vnímají i ty jako podprahové věci nebo obecně tu atmosféru, jako nevím, někdo se tam pohádal, tak se mi tam vlastně nelíbí, ale nevím úplně jako proč třeba. A je to taky další nějaká vlastnost, je hloubka zpracování informací. A já jsem četla v knize Citlivka, že my jsme schopni se bavit u snídaně o smrti. Tak to mě tak jako, neříkám, že všichni, jo, ale to mě tak jako zůstalo v hlavě. Já jsem takovej jako člověk. Samozřejmě bych si nejdřív navnímala, jestli ten člověk druhý, co se mnou jako sedí, je tomu jako otevřený nebo mu to jako samozřejmě vadí. Ale já mám jako ráda hluboký rozhovory a říká Máš se. jako vysoce citlivá osobnost, jako má tu tendenci jít do hloubky za každý situace. Chápu to správně. Ano. Jo. Tak jsem to, přes tak jsem to právě myslela. A vlastně jako třeba taky ty povrchní rozhovory jenom o tom, aby se jako mluvilo, jenom na základě toho, aby se jako mluvilo, tak to se nám jako moc nelíbí, no. Jakože prostě vykládat si, nevím, o dovolené, o počasí, jenom aby jako nebylo ticho, tak to většinou jako není úplně pro nás. Je to možná i vyčerpávající, že vnímám, že potom, pokud se jede jenom nějaký povrch, tak to možná i pro toho citlivého člověka je až jako vyčerpávající. Jo, jako souzním. Já radši bych mlčela, když bych musela si vybrat, jestli nějakou takovou jako diskuzi o ničem, nebo prostě mlčet, tak bych radši mlčela. Pojď ještě k těm emocím. Ty jsi říkala, že jako vnímáme, což já kvituju, to přesně tak je, že člověk, který vnímá emoce toho druhého, máme i tu tendenci se to pak nabírat na sebe. Je to jako automatická věc, nebo už je to ještě nějaký jako nadstandard, že ještě jako, že doopravdy třeba vnímáme, že když je tam třeba extrémně smutný člověk, který cítí nějakou bolest, jestli my to jako přebereme do sebe, takže to třeba vnímáme i fyzicky na sobě. Ono té vysoké citlivosti je víc typů. Já už teďka jsem, to jsem se teda nenachystala a myslím si, že Nevadí. co jsem četla, tak jich bylo nějakých pět. A právě jeden z těch typů byl zrovna ten, co cítí ty emoce druhého člověka na svém těle. To znamená, kdybys teďka ty byla smutná a měla bys třeba stažený hrudník, prostě tady, jaký, jako něco by ti tam jako by sedělo, tak já teďka budu cítit na svém hrudníku, že vlastně ty seš jako smutná, jo. A pokud se sebou neumím pracovat, tak si říkám, ježiš, co se mi tady jako stalo, já se najednou cítím smutně, ale nevím jako proč. A když toto o sobě už vím, že to jako natahuju jako na to fyzické tělo, tak si řeknu, aha, tak možná to je tady jako toho druhého člověka. Není A moje, ale může to být jo, někdo přesně jinýho. tak. A dokážu to vlastně oddělit, jo. Nebo to právě může být, že cítím jako tu emoci. Teď mi to vypadlo, jak se to. Že jako obrazově možná mě napadá. Aha. Mám pocit, že tam ta citlivost byla asi i taková jako obrazová nějaká, že tam
Můžeme to mít i jinak skrze ty vjemy. Ale já mám pocit, že u těch citlivých osobností to je asi nejvíc to, že to cítím jako fyzicky asi na Na to to, víme, na že tom ty těle. asi ty emoce se somatizují, že jo? To my zase z naší praxe jako víme. Takže ta emoce asi toho člověka, která je nespracovaná, tak někde na tom těle se to projeví a ten vysoce citlivý člověk podle mě si to chytne zase přes tady ten třeba fyzický jako vjem. Nebo já to aspoň teda tak mám přes ty tlaky jako různě, že jo? Já to taky tak mám. A ještě mě vlastně napadlo, už vím, co jsem chtěla říct, že vlastně my jsme často hodně jako napojení na svou intuici, což je třeba jeden z těch jako darů. A mně se často stává právě s klientama u individuálních konzultací, že to ne, já jsem to dřív cítila na tom těle, ale to ne vždycky mám. Mně se to totiž úplně ne vždycky líbilo, protože to bylo fakt jako silný. Tak jsem s tím pak nějak jako popracovala. A teď to spíš cítím jako intuitivně, že vlastně třeba to tam jako nějak jako asi obrazově, jak říkáš, jako to tam jako vnímám, jo? Že cítím, já nevím, nějaký zvláštně cítím, že tam je něco schovaného, že tam je třeba ten zakopaný pes, že tam je nějaká silná emoce, kterou ten člověk ale ani jako neverbalizuje, ale já ji tam jako cítím intuitivně, jo. Tak vlastně, a asi jak říkáš, jako obrazově, Jo, ale tak je tam práce asi s tou intuicí, že vysoce citlivý ano. člověk je asi velice dobře propojený i s tou pravou hemisférou, že jo, s tím světem emocí, i s tou asi intuicí a je schopen, ty to řeknu jako hodně možná EZO, si odchytnout něco, co běžný člověk si asi neodchytí, což v naší profesi si myslím, že je nesmírná jako výhoda potom. Jo, já to vlastně, mně se to tak jako postupně právě, jak jsem ty nánosy různý z minulosti jako od sebe odklízela, tak se mi ten dar vlastně jako plně projevil a často se mi vlastně stává s klientama, kteří jsou odpojení od svých emocí, že vnímám tu emoci, kterou oni sami jako necítí. Jo, že já třeba řeknu, já tady vnímám jako frustraci a ten člověk řekne, aha, to je vlastně jako pravda, ale já jsem to jako vůbec necítil, jo, tak v tomhle to je takovej dar, ale jak jsem říkala, když s tím člověk jako neumí pracovat, tak to může být jako docela přítěž, nemůže to jako omezovat, no. Hlavně si myslím, že je velice náročné potom rozeznat, jestli to je moje emoce nebo emoce toho druhého člověka. Že když jako půjdu, myslím si, že jeden z těch projevů i vysoké citlivosti je, že nám úplně nedělá dobře velká společnost lidí. A myslím si, že to je přesně to, že v té velké společnosti, pokud já s tím neumím pracovat a už předtím se nějaká, nevím, neuzemním a nepřipravím se na to, že jdu prostě mezi počet lidí, tak si, já jsem vlastně lapač. A můžu vlastně v tom velkém množství lidí si na sebe nachytat, řeknu jako ostře, jaký emoční bordel, když bych to tak řekla. A vlastně jdu z té společnosti úplně jako vysátá a vyčerpaná, ale nevím vlastně, proč se mi to jako stalo. No, takže to si myslím taky, že je takový jako znak, že spíš vyhledáváme a dobíjíme se v té samotě. Já to třeba mám hodně, že když mám nějakou společenskou akci, tak na jednu stranu jsem jako nesmírně ráda, pokud je to třeba s lidmi, kteří jsou na stejné vlně nebo jsou vědomější, jsou to nějaké přednášky, ale zároveň vím, že potom, třeba ten druhý den, potřebuju prostě les a potřebuju mít ten vlastní jako prostor, abych si zase pro sebe dočerpala tu bazální energii. Jo, přesně to jsi krásně shrnula, spoustu věcí, které nás jako spojujou. A to je právě ta touha jako po té samotě, že vlastně, protože když jsme sami, tak my vlastně odpojíme ty antenky, které jako jsou na vnímání těch ostatních lidí a vlastně můžeme vnímat jenom sami sebe, anebo prostě chvíli třeba nevnímat vůbec nic, jenom jako dýchat nebo něco vlastně jako vypnout se. A přesně ten les to mám taky jako velký dobíječ. A i v těch knihách pro ty citlivé se to píše, že vlastně bychom tam měli chodit každý den, protože to prostě potřebujeme. Ale jedna z našich jako dobrých vlastností je, že nám většinou stačí jako málo, že vlastně nám stačí na to dobytí kratší čas, než třeba jako dejme tomu normálnímu člověku, jo, v uvozovkách, že vlastně na nás třeba různý jako terapie, různý taky dobíječe, ale ten les nebo nějaký jako odpočinek, že na nás jako většinou působí jako víc. Zase je to generalizování, ale na mě to třeba tak jako působí, no. Že jsme baterky, které se prostě rychleji dobíjí než ty Tak. klasické. Což je Jo, jako přesně. dobrý vědět, že kolikrát to není o tom, že musíme utéct do Nepálu prostě na měsíc, ale stačí za roh prostě se zajít jako do lesa, prodýchat se, udělat si nějaké cvičení a zase jsme zpátky v tom našem nějakém emočním komfortu. Přesně jak říkáš, no, souzním. Tak té diagnostice, já si myslím, že jsme si to docela jako řekli, jak to fyzicky vnímá. Myslím si, že asi i taková ta vysoká empatie, že jo, což jsou, co Ano. jsi říkala, že jo, že vnímáme emoce těch druhých.
Myslíš si, že citlivé osobnosti si přitahují nějaký určitý typ chlapů nebo typ partnerů jako do vztahu? No, já jsem to tady už trošku jako nakousla. Já si myslím, že když člověk nemá zpracovaný téma hranic, tak si často jako přitahuje manipulátory. Jo. Já jsem to tak měla jako v minulosti, protože jsem byla taková jako fakt hodně otevřená a byla jsem vychovávaná jako ta hodná holka, jako většina žen z mé generace, nebo tak jako většina žen, co jsem i poznala mezi klienty. Prostě neměla jsem ty hranice, neměla jsem navnímané svoje potřeby a tím pádem jsem vlastně nechala vstupovat různý lidi do toho svého pole, anebo v tom partnerském vztahu jsem vlastně měla tak obrovskou toleranci, která už potom byla jako nezdravá i pro ten vztah, i jako pro mě. Jo? Takže často se pak děje, že skrz tohle nastavení, pokud tam nemáme tu jako zábranu, tak si přitahujeme ty manipulátory nebo ty toxický lidi, který toho právě jako zneužívají, že nemáme ty hranice a že jsme takový jako altruističtí a empatičtí a jakože nasloucháme a podáváme Omlouváme takový. asi i toho druhého, že jo, spíš furt Ano. hledáme nějakou cestu, jak to opravit třeba za sebe, to já vnímám taky u klientů hodně, že když jsou vysoce citliví, že mají tu tendenci, já se musím jako změnit, nebo já na to musím pracovat, aby jsme se v tom vztahu oba dva cítili dobře. Přitom naproti sobě mají člověka, který je jasný manipulátor, který se vůbec nechce měnit a vyžaduje to samozřejmě jenom po tom člověku. No, s tím naprosto souzním. Já jsem to taky tak měla, že jsem často spíš hledala jako chybu u sebe, než jako bych viděla třeba toho partnera těma střízlivějšíma očima, no. Takže asi je tam teda nějaká tendence manipulátora si, asi přitahuje No, možná nebo... manipulátorky, že jo, to nemusí být samozřejmě. Asi vysoká citlivost je možná taky dobrý si říct a bavili jsme se o tom, než jsme vlastně začali dělat rozhovor, jestli jsou taky vysoce citliví muži, protože často se bavíme v konotaci žen, že jo, ale jak je to u mužů. Protože říct jako, že je chlap citlivka, tak víme, kam je zařazován, že jo. Jo, no, to jsem ráda, že jsi to nakousla, protože já jsem četla vlastně ty různé vědecké studie a tam bylo napsáno, že je to 50 na 50, jo, že vlastně 50% mužů a 50% žen, ale vlastně my ty muže citlivé moc jako nevidíme, protože spousta z nich to vůbec jako nemá zvědoměný ani pro sebe, že vlastně si toho jako nejsou vědomi, protože tam mají nějaký jako blok, ať už jako z té výchovy, že jo, protože často se říká jako neplakej, buď silnej, buď chlap, to musíš jako vydržet, že jo, chlapi nebrečí, takže prostě sám si to před sebou jako zavře a vlastně tady tu svou nějakou část jako potlačí. A druhá ta rovina je, že vlastně ani to okolí to jako na to není ještě moc připravený, nebo ta společnost, jo? Že vlastně my jsme obecně jako hodně zaměření na výkon, jo? Že vlastně taková ta zranitelnost a nevím, touha po samotě a přemýšlení si doma a tak dále. Já myslím, že jako, což souvisí s tou citlivostí, tak vlastně na to úplně nejsme jako nastavení a není to něco jako, že co bychom tolik tak nějak jako dávali do popředí a jako obdivovali. Takže vlastně ten muž, který není tak výkonnostní, který ukazuje ty emoce, jo, tu zranitelnost, tak často ho jako nepřijímáme, jo, nebo mluvím jako obecně. A i já dřív asi bych taky tam měla jako nějaký, to říct, nějaký jako předsudky bych tam měla, jo, když jsem k sobě jako upřímná, že bych si řekla, je, tak teda ten je nějaký prostě, jo. Citlivý. Tak, přesně tak, přesně tak. Když jako jsem upřímná, tak asi by se mi to taky úplně jako nelíbilo. Takže oni to mají těžší, no. Já si myslím, že jako muži nezávidím jim to, protože jako... Když já si myslím, že vlastně ve finále, když ten muž to jako přijme a řekne si, ano, je tady nějaká určitá citlivost, kterou já mám, a zase taky, že jo, přijme to, pochopí to, jak to funguje, tak ve finále to vůbec nemusí znamenat tu slabost toho muže, ale naopak je, to může být vlastně v té citlivosti, může být strašně silný. Já mám takhle jednoho známého, se kterým jsem se o tom právě bavila, že naopak v tom je obrovská síla, protože třeba chlap, který je jako citlivý, tak je úžasně empatický ve vztahu. Ale zároveň vlastně může jako v tom biznisu a v té práci být jako úspěšný a může to být ten lovec prostě, který jako je šikovný, ale zároveň tam má vlastně ještě nějaký svůj jako interní nástroj, tu citlivost,
který se mu hodí třeba v komunikaci s lidma, že jo, se zákazníkama. Ale myslím, že nejdůležitější je hlavně u těch mužů to jako přijmout a uvědomit si, že to neznamená slabost. Že pokud já se naučím s tím nějak pracovat, tak to může být naopak vlastně obrovský dar i v těch, nejenom v té vztahové, ale vlastně i v té profesní oblasti. Naprosto, naprosto souzním. Já opět krásně z toho jako zhrnula. Jo, jako já jsem jenom chtěla říct, že je to, přijde mi to těžší být Je to natolik těžší. silnej, abych se to ustál, jo, vlastně Ano. jenom jako doplním, ale přesně jak říkáš, že si myslím, že můžou být prostě skvělí jako otcové, skvělí partneři, skvělí manažeři, nebo takový ti, nám se říká jako i sociální lepidlo těm vysoce citlivým a vlastně jako, že tak jako, jo, potom vyrovnáváme třeba v tom kolektivu a tak dále a takový lidi jsou potřeba jako i ve firmách, jo, takový, kteří prostě nejedou na ten výkon a nesází to tam všechno, ale tak jako navnímají si tu atmosféru, vidí tam, že kolega je tady, nevím, už měsíc prostě smutnej nebo něco, jo, že takový lidi určitě jako potřebujeme a když on má dostatek síly na to, aby se to jako přiznal a i to jako třeba komunikoval jako ven, tak myslím si, že to je úplně Jo. pro mě třeba ideální jako muž, no, takhle. Jo, přesně tak. No, možná pojďme se teda posunout k tomu, jak s tím pracovat, protože já prozradím určitě to, že ty pořádáš workshopy pro vysoce citlivé osobnosti a i teďka společně budeme mít nově program coachingový, během kterého prostě budeš s lidma pracovat a budeš jim pomáhat, aby, řeknu to, přijali tu citlivost, aby v ní viděli ty dary a aby vlastně ji vytěžili nějak pro nějaký, jako řeknu, lepší život. Určitě dáme divákům i odkazy potom pod video, aby se třeba podívali, když by měli chuť se zaregistrovat, přihlásit, protože brát taky, že nějaký omezenější množství těch lidí. Tak když se k tomu vlastně dostaneme, jak s tím vlastně pracovat, jak třeba i ty s těma lidma pracuješ během těch konzultací, protože myslím si, že tam asi bude víc rovin. Já jsem si k tomu tady taky napsala poznámky, protože to je docela jako široká otázka. Hmm. Ale když bych to jako zhrnula, tak mě napadá jako nejdřív to, že prostě poznám sám sebe. Jo. A v tom té individuální práci jako s náma mentorama je to jednodušší v tom, že tam je to zrcadlo a vlastně my nastavujeme to zrcadlo, aha, tak jako zvědomujeme, jo. To znamená, třeba vy to máte, aha, tak asi takhle. A toto vás třeba asi vyčerpává podle toho, co říkáte. A nebo naopak, toto je pro vás důležitá hodnota, toto je třeba pro vás asi důležitý jako vztah a tak dále. A jako z vlastní zkušenosti taky jsem pracovala, že jo, s mentorama a pořád pracuju, jako je to taková jako rychlejší cesta. Jo, vlastně k poznání jako sebe sama. Každý to samozřejmě má jinak, ale spousta lidí se na tom shoduje, že jako pracovat s někým a odzrcadlit si to a nějak si to jako zvědomit v rozhovoru je takový jako příjemný a v něčem A asi i určitě to je jednodušší. rychlejší a asi efektivnější, že jo? Tak bych to jako řekla. Takže vlastně poznat sám sebe, jo, zjistit, co mi dělá dobře, co mi nedělá dobře, třeba i jaká míra sociálních kontaktů je pro mě vlastně příjemná. To třeba u mě je pořád jako velký téma, se kterým se učím pracovat, protože jak jsi přesně říkala, já když jsem ve větších skupinách, tak mě to třeba chvíli jako baví, ale potom mě to většinou spíš hodně vyčerpá. A někdy se to vlastně jako nějak nejde se to jako zařídit úplně jako jinak. A takže vlastně pracovat sám se sebou, vědět, jak se třeba u mě projevuje, když jsem přehlcený, to je taky jeden jako z hlavních jako znaků. My se často dokážeme jako přehltit, jo, těma smyslovýma věmama, i těma sociálníma kontaktama, i tou jako interakcí, protože my jak to všecko jako vnímáme od těch druhých, tak všecko to jako ukládáme, všecko to jako monitorujeme, ale potom to může být jako už jako moc, jo, prostě už je to moc jako informací. Takže vlastně třeba tohle, když já už na sobě rozpoznám, což já rozpoznám jednoduše tak, že jako už chci jako být jako víc sama se sebou, chci být jako víc doma. Jo, my jsme se o tom nedávno bavili s kamarádkama a říkali jsme, že když už mám tu reakci, že už mi nikdo nepište, už nechci nic, tak to už jako vím, to už je za tou hranou, jo. To už jako vím, že vlastně už jsem přehlcená a když už jako nechci prostě dostávat ani zprávy třeba od, jako od lidí, co mám ráda, tak už vím, že jako jsem šla za sebe, jo. Nebo když jako fakt toužím se někde jako zakrýt pod tu peřinu, jo, což já teda naštěstí moc nemývám, ale takový to jako skrýt se před celým jako světem, aby mě nikdo neotravoval, tak taky to většinou třeba znamená, že už jsem se jako nechala jako přehltit. No. Ty vlastně pomůžeš těm lidem zjistit možná a nastavit si tu hranici, uvědomit si, kdy už jsem přehlcená, protože já si myslím, že
jak říkáš, že si to někdy uvědomíme až v momentě, kdy už jako ten průšvih, že je dobrý asi si to už identifikovat dřív, že hele, tady už jako pokud nezareaguješ a pokud třeba neodejdeš nebo něco neuděláš, tak se dostaneš do toho přehlcení nebo dostaneš se do toho stavu, který není příjemný. Ty jsi to řekla moc hezky, no, s čím souzním. Já tady přesně mám jako poznámku práce s hranicemi, protože ono se to týká nejenom těch našich hranic, jako těch vnitřních, jako toho vlastně, jak to mám já sám ze sebou, jo, protože my často ty svoje hranice překračujeme i sami, jo, to není jenom to, že to okolí to dělá, ale my třeba, že jo, jedeme pracovně na úkor spánku, což jako potřebujeme všichni, že jo, ale já překročím tu hranici, dělám to vícekrát a pak už se třeba nedobiju tak, jak bych potřebovala, nebo jakýmkoliv jako jiným způsobem. Ale pak je to rovina ještě ta vztahová a právě je to třeba to zvědomění toho, že máme kolem sebe nějaký jako toxický lidi, kteří třeba překračují pravidelně ty naše hranice a pak je to třeba práce s tím, jako jak s tím pracovat v tom vztahu, jestli ten člověk, jako jestli ho chci v tom životě, nebo ho nechci v tom životě a pokud ho chci, tak jak to vykomunikovat, jak prostě se to nastavit jako mezi náma, aby mě to třeba nevysávalo. Tak to se často opakuje na konzultacích s klienty, protože často jsou to lidi, ke kterým mají nějaký jako hluboký vztah, ale ještě se nedostali do fáze, aby si to nastavili tak, jak potřebují. Třeba tu komunikaci nebo i ten jako tok té energie, nebo jak bych to jako řekla. Jo, takže vlastně to je nějaká komplexní práce s hranicema, což je obrovský téma. Jsem moc ráda, že to zmiňuješ, protože to je téma, se kterým se na nás hodně lidí obrací. Myslím si, že právě u té vysoké citlivosti je to nesmírně důležitý se s tím naučit nějak jako dělat a navnímat si tu hranici, kde ji mám a pak, jak říkáš, v tom vztahu, kde na tom záleží, tak ji prostě takto dobře komunikovat, no. Což není jednoduchý. Není, není, no. Ještě jako poslední věc, co mě k tomu napadá, je fakt jako uvědomování se těch vlastních potřeb, což se často taky opakuje právě třeba u žen, které byly vychovávány jako ty hodné holky, což jsem třeba byla já. A vlastně mě hodně let trvalo, než jsem si vůbec uvědomila, jaký ty potřeby mám, protože jsem vlastně byla zvyklá jako plnit jenom ty potřeby toho okolí a furt jsem jako právě mapovala, co kdo jako jak má a co pro ně můžu udělat, ale sebe jsem nechávala, že jo, nakonec a vlastně pak už na mě někdy nezbyl čas, energie a tak dále. Takže vlastně to je práce s těma potřebama, jako uvědomit si, co potřebuju, no a pak ta vyšší dívčí je to vlastně jako komunikovat, že jo, tak aby to jako ta druhá strana pochopila, samozřejmě nějakým jako respektujícím způsobem, tak to je taky dost velký téma, no, ale důležitý. Řešíš třeba Peti s klientama, kde se vůbec vzala ta citlivost, nebo asi je tam i nějaký možná podhoubí, co se týká jejich nějakého nastavení, protože sama si říkala, že byla se vychovávaná jako malá holka, už vlastně v dětství si měla tu tendenci jako být ta dobrá, ta nejlepší. Je to součást té práce, že trošičku řešíte i toho člověka z hlediska té hloubky nebo toho těch příčin, proč on se třeba dostal do, i když já si myslím, že ta citlivost možná je vrozená, že jo. Vyrozená, ano. Ale zároveň asi je to nějaký podhoubí pro vznik nějakých našich jako vzorců a nastavení. Jestli to říkám srozumitelně. No a jako podle těch výzkumů, co jsme tak jako četli, tak je to fakt vrozená vlastnost nervové soustavy a je to často i dědiční. Může to být vlastně od rodičů, ale třeba i od jako prarodičů. A je to vlastně něco, co jako nemůžeme jako změnit. Akorát to říkáš jako správně v tom, že třeba my si to někdy uvědomíme až později, jo, nebo třeba v dětství si to uvědomujeme, ale potom třeba v dospělosti to sami před sebou třeba nějak jako skryjeme a vlastně to nějak jako s něčím, jo, zakryjeme i sami před sebou a nevnímáme to, anebo to nějak jako potlačíme a potom se to zase objeví, ale ona tam jako ta citlivost jako je vždycky, nebo samozřejmě já nevím jako jak moc ty studie jsou jako důvěryhodný, ale podle toho, co se jako píše, tak se toho vlastně jako nemůžeme jako zbavit, jo, je to něco, co s náma bude až do konce života a často třeba to potom může přecházet na naše potomky a je na nás jako, aby jsme se s tím naučili pracovat. A rozdíl mezi třeba vysokou citlivostí nebo hypersenzitivitou, jak se tomu někdy říká, a přecitlivělostí je, že třeba přecitlivělost je třeba v 6 nedělí, ale je to nějaký jako přechodný stav, nebo já nevím, třeba když mi někdo třeba zemře, mám nějaký prostě fakt krizový období, tak třeba budu přecitlivěla v tom období a to potom jako třeba přejde, prostě se to jako změní. Ale ta moje vysoká citlivost, se kterou jsem se narodila, tak to už jako nezměním, no.
Víš, že to jenom to, že z ní se naučím vlastně jako vytěžovat to dobrý. Jo, já jsem mluvila vlastně o tom, že nás to trošku i vede, pokud já třeba jako už od dětství jsem vysoce citlivá, tak mám právě v sobě to, že bych jako měla každému pomáhat, že bych jako měla být dobrá, že tam jsou asi určitý nastavení, na který s klientama asi natrefíš a nějakým způsobem možná je taky jako řešíte. Třeba jak jsi zmínila ten perfekcionismus, jo, že asi to jde to v ruku v ruce s tím nějakým naprogramováním, který prostě v sobě jako máme. Protože podle mě, pokud se nezbavíš těch programů, který už od toho dětství tam prostě máš, že bych třeba měla být nejlepší a že musím být perfektní a dokonalá, tak je potom možná i trošku někdy těžký s tou citlivostí jako pracovat, protože ten mozek a ta hlava mě neustále jako povede skrze ty programy do nějakého stejného způsobu chování. Teď Jo, už tomu rozumím. Jo, už tomu rozumím, jak jste myslela. Ano, přesně s tím souzním. U mě to třeba byl jako ten fakt spasitelský syndrom až, jo, takový, jako nevím, říkám, mesiářský komplex, že vlastně já jsem ten altruismus a tu empatii měla až tak jako vyhrocenou do nějakého jako nezdravého nastavení, že jsem vlastně všem chtěla pomáhat, ale ono to samozřejmě nejenom, že se tím člověk škodí sám sobě, ale často tím škodí i jako tomu okolí. Ale ano, bylo to nějaký jako nezdravý emoční naprogramování, který se podle mě často může pojít s tou citlivostí, jo? Protože my máme vlastně ten altruismus, tu empatii vrozenou a spíš se jako učíme v průběhu života jako být sobečtější, když to třeba někdo se rodí víc jako individualista, víc jako sobečtější a spíš se pak učí té empatii, ale my to jako máme naopak, no. Máme jako často velmi silný sociální cítění, což je jako výhoda, pokud s tím člověk umí pracovat, ale pokud je, jak říkáš, jako v tom nezdravém nastavení, že se jako rozdám všem, no tak se pak často stává, že už jako mi nezbyde ta energie a ten čas jako pro mě třeba, pro mou jako rodinu, no. Takže možná i vlastně pro ty, moje zkušenost i s klientama je, že fakt pro ty hranice i pro tu práci s tou citlivostí je nesmírně důležitý si tady ty vzorce jako zvědomit, uvědomit si, já jsem takhle jako naprogramovaná a nastavená a i to vlastně potřebuji rozpustit a trošičku jako si tu hlavu přeprogramovat, abych pak třeba byla schopná si tu hranici zdravě nastavit a líp se mi pak vlastně s tou citlivostí bude pracovat. Když to říkáš moc, to se říká moc hezky, no. Já si jako myslím, že je fakt důležitý právě třeba v tom rozhovoru s tím mentorem nebo obecně jako při hledání těch vzorců vlastně zjistit jako proč, jo, takový to hledání té příčiny a často třeba zatím jako pomáháním ostatním může být nějaká jako touha po užitečnosti nebo jako takový jako vydobí. Myslím? Asi jako vnímání své hodnoty, ne? Že ano, přesně, ano, přesně, ano. Abych si jako tím já zvyšovala svou jako hodnotu nebo jako nějak si jako validovala svoje místo na světě nebo něco. A vlastně, když člověk jako toto si jako zvědomí, tak už s tím pak může pracovat. Ale když vlastně neví to proč, proč to dělá, tu jako motivaci k tomu, která je často právě jako nezdravá, no tak je to takový jako nebezpečný, náročný, no. Určitě. Teď je možná otázka na závěr, protože se blížíme už ke konci. Co tobě osobně přinesla citlivost? A nebo řeknu, co ti přineslo to uvědomění si, že patříš mezi vysoce citliví lidi a jak se ten tvůj život třeba v tomhle tom změnil? Protože jsme říkali, že to má vlastně nějaké jako nevýhody, nějak se s tím učíme pracovat, ale zároveň obě dvě asi víme, že ta citlivost, nebo ta vysoká citlivost má spoustu darů. Třeba pomáhají v nějakých situacích, tak v čem je pro tebe třeba přínosem? Ježiš, to by bylo na úplně zvlášť rozhovor, protože toho je tolik, ale zkusím to nějak shrnout. No mně se v mé práci a v mém osobním životě jako fakt hodně hodí to poznání, rozpoznání emocí ostatních lidí. S tím vlastně pracuju s klientama, ale hodí se mi to třeba i jako v rodině, že vlastně vnímáme, nevím, třeba když moji nejbližší jako mají nějaký trable, o kterých třeba hned v tu chvíli nemluví, tak já to třeba nějak jemně jako otevřu a vlastně jako to nějak dokážu třeba vykomunikovat nebo dokážu jako s tím pak pracovat. A pak je to asi i ta atmosféra, to vnímání té atmosféry, třeba i to, když je napjatá nebo naopak, když je taková jako příjemná, to se dost hodí a mám takový jako dar, že si myslím, že si v těch místnostech vždycky dokážu najít nějaké jako místečko, když je to třeba i úplně jako nabitý nebo prostě jako přeplněný, tak se tam třeba stejně najdu to místo, kde to jako bude příjemný. A pak je to asi velký
napojení na tu přírodu. Já jsem jako hodně propojená prostě s lesem, s horama, s vodama a tak dále. A to mě jako hodně nabíjí. No, teď mě asi už nic dalšího nenapadá, Koupil ale by si díky tomu kvalitní oblečení třeba, že jo, taky. to je taky dobrý, to je takový, ano. Já si myslím, že je Já jsem si potřeba... kupovala kašmírový svetr, takový úplně tenounky a říkala jsem si, no tak jsem vysoce citlivá, potřebuju to, že jo. To je, jako, to je To naprosto je krásný. Jo. No, to jsi mě krásně nahrála, protože mně se právě líbí vyvažovat tu hloubku takovou nějakou jako větší jako lehkostí. Jo. Tak mě třeba to pomohlo, že mě pomohlo to, že vím, že jsem vysoce citlivá k tomu, abych právě třeba pracovala i s tou svou hloubkou, protože já jsem dřív v nějakých obdobích měla hodně tendenci být pořád v té hloubce, jo, pořád jako v tom přemýšlení a v té jako analýze a vlastně jako v tom nějakým jako fakt, nevím, v tom prostě hlubokým. duchovním nějakým asi. Jo, i v tom hodně, ano, v tom hodně duchovním, ale ono to podle mě jako není úplně zdravý a hlavně to není zase tak příjemný v tom být jako pořád. Takže přesně jako potom třeba se jako opečovat žensky, fyzicky, nebo prostě nějak to jako vyvážit, tak to si myslím, že je důležitý nejenom teda pro vysoce citlivý, ale vlastně mi to pomohlo v tom, že už to jako o sobě vím a dokážu s tím pracovat, protože třeba vím, že k tomu jako mám tendenci, jo, k té hloubce. A přesně teda i k tomu jako přetahování těch emocí nebo jako navnímávání, tak třeba si jako najít něco, co to jako odpojuje, nebo co, čím to ze sebe čistím. Jo? To řeknu to na konkrétním příkladu. Já třeba chodím ráda do sauny a tam mám takové vždycky svoje jako rituálky, že si vždycky řeknu, že ze sebe jako všechno jako smívám a prostě tak nějak jako to tam pouštím. A to je taková moje třeba psychohygiena. Tak já si jako myslím, že za mě každý člověk by si měl najít něco takového, ten Jo. vysoce citlivý obzvlášť, čím jako ze sebe jako smívá to, co třeba na sebe jako nějak nalapal. A je to úplně jedno, co to bude, ale je potřeba, aby mu to dávalo jako smysl a s tím pracovat ideálně třeba každý den nebo aspoň jako pravidelně, aby se prostě čistil, protože my jsme fakt takový jako lapači antenky a když to o sobě nevím, tak pak se mi může stát, že se pořád přehlcuju nebo že dokonce vyhořím nebo prostě něco takového. A Tak může to to... vlastně mít i vliv na to zdraví, že jo? Protože si furt Ano. nalapávám něco takhle z toho venku a na ten můj systém prostě to asi taky není úplně nic dobrýho. Víme, že ty emoce mají tu tendenci se somatizovat a není zapotřebí prostě to takhle nachytávat. A pro mě třeba bylo obrovský dar i skrze tu citlivost si uvědomit hodně to spojení celkově se sebou a s tou zemí. Já mám zase rituál, že to jako, vím, že ta země je tady od toho, že nás jako drží, je to ta pevná stabilita a zároveň i přijímá to, co vlastně my můžeme jako pustit. Takže já mám hodně rituál, že pak, když jsem v té přírodě, že jako poděkuju té zemi, vyloženě té matce zemi a vlastně jako s láskou jí to, ona mi to jako ode mě jako přebere, když bych to řekla, tak to je to vlastně spojení s tím elementem země a myslím si, že právě vysoce citliví lidi hodně potřebují to spojení se zemí a dělat ty dřepy a zakořenovat se a mít tu vnitřní stabilitu. Pro mě to, jak ty říkáš, i vlastně tento spojení s tou přírodou, tak u mě je hodně ten element té země a jsem za to nesmírně vděčná, že ji jako doopravdy vnímám, až když to řeknu ezotericky, jako nějakou bytost, pro nás jako je a je to ta prostě objímající, úžasná záležitost, no. To říkám moc krásně, já to mám jako hodně podobně a právě vždycky, když jsem v lese, tak to taky jako ze sebe jako pouštím, jako třeba i z práce, ale i to, co obecně jako kde jako nalapám a dělá mi to jako moc dobře. No tak já myslím, že na závěr jsme to krásně obě dva vlastně jsme to shrnuli a to poselství i pro lidi si myslím, že je moc hezký, že uvědomit si, že jsme lapači, ať jsme vysoce citliví nebo nejsme. My, co jsme vysoce citliví, tak jsme větší lapači, tak těch lapadel tam máme víc a mít ty svoje zdroje a mít každý nějaký ten svůj rituál, jak to i ze sebe trošku jako očistit a smít a pečovat o sebe. A mít ty svoje zdroje a přijímat to, že je to dar, protože myslím si, že i díky tomu třeba my dvě děláme tu profesi, jakou děláme, můžeme třeba lidem pomáhat, aby se cítili líp. Takže já jsem moc ráda, že jsme se spolu dneska o tom mohli takhle hezky popovídat. Jsem moc ráda, že i společně jsme spustili program pro vysoce citlivý lidi, protože si myslím, že bude zase přínosný dále. No a Peti, já se určitě s tebou budu těšit u dalšího rozhovoru, protože mám spoustu dalších témat, o kterých se pak můžeme spolu bavit, ať je to mindfulness, ať je to dech.
a další ženský témata. Takže moc děkuji, že jsi se mnou dneska strávila hezký čas a samozřejmě se budu těšit s tebou na viděnou příště. Já taky moc děkuji, bylo to moc příjemné.